Radní Prostějova rozhodli o vítězných projektech v rámci participativního rozpočtu, vybírali je z návrhů, které zasílali občané města. Z celkem 9 projektů nakonec odhlasovali 3 dětská hřiště a sportoviště. Nejvíce hlasů získalo zábavné hřiště s 3D prvky ve Vrahovické ulici. Nově tady bude umělý kopec se skluzavkou, malá trampolína nebo kuličková dráha. Prostějované se mohou těšit také na nové streetballové hřiště v Okružní ulici a vylepšené dětské hřiště v ulici Josefa Suka. Město na jejich realizaci rozdělí 3 miliony korun.